Krásný dobrý den, vážené posluchačky a vážení posluchači. Vítejte při poslechu pravidelného pořadu Hovory u klábosnice, který si můžete naladit vždy v pondělí a ve středu od 19 hodin. Ze studia Tapin Radio na svobodném vysílači CS vás od mikrofonu zdraví Vítek. Hostem dnešních Hovorů u klábosnice je Alena Vitásková, předsedkyně Energetického regulačního úřadu. Aleno, vítejte u nás. Děkuji za pozvání, zdravím vás i posluchače vašeho rádia. Alena Vitásková se narodila 11. prosince 1956 v Bohumíně. Vystudovala fakultu pozemních staveb VUT v Brně a od roku 1974 pracovala na různých pozicích v Severomoravské plynárenské AS Ostrava. V letech 2001 až 2003 působila ve společnosti Transgas a RWE Transgas ve funkci předsedkyně představenstva a generální ředitelky. V období mezi lety 2004 až 2006 byla předsedkyní představenstva Pražské teplárenské a od roku 2011 byla jmenována předsedkyní Energetického regulačního úřadu. Tak, to jsou oficiální data, ovšem v mládí vy jste prodělala několik, řekněme, ran osudu, jak jsem se dočetl v některém z vašich rozhovorů, které ve vás vyvolaly určité vlny vzdoru a odporu vůči jakémukoliv represivnímu tlaku, který na vás byl vyvíjen z pozice režimu, a možná tento vzdor předurčil vaší odhodlanost bojovat proti tunelářům a šmejdům, jak jste se nesčetněkrát nechala slyšet. Takže co vás přivedlo k postu předsedkyně Energetického regulačního úřadu, když tedy pohledneme na ty začátky vaše? Vy jste pracovala od svých 17 let? Ano, já jsem začala pracovat v 17 letech právě v nynější Severomoravské plynárenské nebo RWE plynárenská. A de facto to bylo z toho důvodu, že jsem se nedostala na střední školu, přestože jsem měla samé jedničky a ten důvod byl politický. Takže jsem vystudovala dvouletou ekonomickou školu, šla pracovat a při zaměstnání jsem studovala jak střední, tak pak vysokou školu, jak už jste uvedl, VUT, Vysoké učení technické v Brně. Ta rána osudu, jestli jste narážel, tak to právě byl ten vzdor v těch 15 letech, kdy jsem se dozvěděla, že nemůžu být přijata na střední školu ekonomickou, s maturitou teda. Důvody nebyly uvedeny, že snad z prospěchu, ale s průměrem 1, se to těžko zdůvodňuje. Takže v té době, kdy se tam dostali děti s trojkama, se čtyřkama a já ne, tak to byla první rána vlastně osudu, která mě naučila vzdoru a vybojovat si své místo na slunci, a nebylo to vždy jednoduché. Takže to byl ten začátek, kdy mohu říct, že jako děcko, nevinné děcko, protože v těch 15 letech s službou studovat, když vás srazí na kolena, tak se ve vás něco musí zlomit. A jsou dvě možnosti, že buď tím vzdorem skutečně vystudujete, anebo vás zlomí tak, že všechno vzdáte. No a já jsem volila tu první cestu a tu jsem si ponechala po celý život, proto jsem byla schopna taky bojovat proti osudu, který mě de facto potkal na Energetickém regulačním úřadě. Já bych to možná trošku rozvedla. Na Energetický regulační úřad jsem nastupovala skutečně s dobrou vírou, že v té energetice za těch 40, více než 40 let praxe v plynárenství a v energetice, že mám dostatek znalostí, dovedností a že dokážu nejen ty znalosti, ale i manažerským řízením tento velmi důležitý úřad řídit tak, aby byl ku prospěchu celé společnosti, to znamená, aby tu činnost vykonával tak, jak ji vykonávat má. Na tu práci jsem se nesmírně těšila, když jsem dostala tu nabídku, ale nevěděla jsem, do jakého začarovného kruhu se mohu dostat právě přes dotace a nenávist mnohých, kteří z těchto finančních prostředků se, když to tak řeknu, surově obohacují. Ono se to zdá být cosi jako apolitický obor, řekněme, nebo úřad, na který by neměl mít přímý vliv v politici, ale bohužel opak je tu pravdou. Vy jste mluvila o manažerském řízení.
Tady je nutno dodat, že vy jste vlastně byla vyznamenána manažerkou roku v roce 2002, to jsme tady opomněli uvést. Ale když se tady vrátíme k vašim začátkům, tak vy jste tady obrovským sebezapřením dokázala, co ve vás věří. Ovšem, myslíte, že ten váš životní příběh do jisté míry determinuje rovné podmínky mezi muži a ženami dnes v oblasti ženské, řekněme, emancipace? Musí toho žena zvládnout daleko více, aby se dokázala dostat tam, kde jste dnes vy? To je takové velké klišé. Já nevím, jestli mají být nějaké normy pro to, kolik žen má být, já nevím, ve vedoucích funkcích, v představenstvech, v dozorčích radách. Hmm. Jsou to nějaké evropské předpisy. Já to všechno nemám ráda. Já jsem přesvědčená, že ženy to mají složitější, už z jednoho prostého důvodu, že z velké části se teda starají o rodinu, vychovávají děti, čili dělají na několik směn. V té práci to rovněž nemají ulehčené, to v žádném případě, ale já jsem přesvědčená, že žádné kvóty by neměly existovat, že přece nemůžeme dát jenom podle kvót, že tam patří žena, tak tam přijde a hotovo, bez ohledu na to, co umí nebo neumí. Takže já s tím mám do jisté míry problém to takto pojmenovat, že ty kvóty jsou to nejlepší, ale na druhé straně jako žena musíte v těch vysokých funkcích, protože jsem se dlouhá léta pohybovala ve vysokých manažerských funkcích, musíte dosahovat vynikajících úspěchů, jinak vás to prostě semele okamžitě. A já si troufnu říct, že když jsem nastoupila na Transgas, tak byl v červených číslech, jestli se nepletu, tak něco přes 2 miliardy. Když jsem odcházela za tu krátkou dobu, tak byl v černých číslech asi 12 miliard. Takže já to vždycky poměřuji, ten výsledek, na něčem hmatatelném, a tam ty hmatatelné výsledky byly. Takže žena ve vysokých funkcích to určitě nemá lehčí, ale neměla by mít přednost přes nějaké kvóty, to rozhodně ne. Takže myslíte, že určité kvóty staví ženu do pozice méněcenné bytosti, ubírají určitou důstojnost, kdy vlastně jim do funkce musí pomoct zákon? Mělo by to být spíš přirozený vývoj, fakticky. Vezměme si třeba volební právo pro ženy ve Švýcarsku nebo Lichtenštejnsku až v roce 1984. Takže mají podobná nařízení pro vás nějaké přirozeně logické opodstatnění, nebo to je eurový mysl? Vy jste to řekl úplně nádherně, já si myslím, že to je eurový mysl. Já nařízení, samozřejmě volební právo je něco jiného, ano, tam už se hovoří o té méněcenosti, že ta žena nemůže jít volit, protože nemá ten nadhled, jo, to si myslím, že to bylo, to je špatně, ano, ale udělat kvóty na to, že tolik žen musí být ve vedoucích funkcích, já si myslím, že toto je špatně. To pak staví tu ženu do nějaké té role, že to místo tam má zajištěno bez ohledu na to, jestli má schopnosti a dovednosti skutečně řídit anebo vykonávat nějakou vyšší funkci. Tam to považuji za trošku něco jiného, tam ta nerovnost pak je, když se to má nařizovat, to určitě. Ale co se týká volebního práva, tak to je úplně jiná věc a tam samozřejmě volební právo musí být pro všechny úplně stejné. Tam nemůžeme rozdělovat, jestli je to muž, žena, nebo jiná barva pleti, a nebo handicapovaný a zdravý. Takže tam to je o něčem jiném. Musí mít všichni stejné možnosti volit. Právě na tomto místě se můžeme lehce dotknout prvků islamitace, ale abychom tu nerozebírali už stokrát řečené, myslíte si, že je to skupina mužů, teoreticky, kterým určitá nezávislost žen, rovné postavení žen v naší kultuře podvědomě jaksi vadí, a proto jsou tak otevření na sunování islamitace, kde jsou ženy vnímány jako bytosti podřízené mužům? Tak takový mačové, jak se hanlivě říká těmto mužům, určitě jsou, a z mého hlediska jsou to chudáci. Co vás tehdy vedlo jako ženu, abyste se angažovala v ryze mužském oboru plynárenství? Měla jste obtížné podmínky v uplatnění v tomto oboru, pohlíželi na vás skrz prsty, cítila jste nějakou případnou averzi vůči vám? Když porovnáte tedy to období minulé, v těch 70. 80. letech a dnes, tak myslíte, že je tam nějaký podstatný rozdíl? No to v žádném případě. Co mě vedlo, že jsem nastoupila do plynáren v 17 letech? Když vám to řeknu, tak mě nebudete věřit. Zkuste to. bylo
bylo pochodové cvičení, jak bývaly ty cvičení CO. A my jsme šli, v té době to byla jedna z nejvyšších budov v Ostravě, velmi moderní, a mně se strašně líbila. A přestože v té době, když jste končil školu, tak jste dostal umístěnku a šel jste pracovat tam, kde vám tu umístěnku dali, tak já jsem se sebrala a šla jsem se do té nejvyšší a nejkrásnější budovy podívat, jestli by mě nepřijali, že bych tam chtěla pracovat. Takže ten důvod nebyl, že jsem si vybrala energetiku nebo plynárenství, ten důvod byl budova. A když jsem do této nádherné budovy, v té době opravdu nádherné, vešla a přišla jsem do kanceláře, v té době byl kádrový náměstek, já jsem šla prostě přímo se jako představit a všude hrálo rádio. A to se mě taky strašně líbilo jako 17-letému dětku, že hraje všude rádio, že to je takové moderní všechno. Akorát, že tam nehráli Beatles a tak, že jo? No, tenkrát hráli na stanici Hvězda, hráli v Zákrutu a tam hráli taky pěkné písničky. Takže to byla taková atmosféra, kde se mě to líbilo celkově. No a pak pan náměstek mě řekl, že teda jo, protože jsem měla v té době státnice s psaním strojem a myslím, že těsnopis jsem něco uměla, a že mám nastoupit 1. července. A přizval si k tomu ještě v té době šéfku kádrového. A já jsem teď vyvalila oči a říkám, 1. července jako mě začínají prázdniny. A ta kádrovačka říká, no to jako žádné prázdniny, my potřebujeme, ať nastoupíte, takže 1. června, ať jste pěkně tady v práci. A já jsem teď měla téměř na krajičku a říkám, ale to jsou moje poslední prázdniny. A on se na mě podíval, ten náměstek, a říká, děvucho, ty jsi tak mladá, že si ty prázdniny ještě užij a přijď 1. září. Takže tím jsem byla definitivně spojená s plynárenstvím a ten důvod skutečně nebyl, že bych měla zálusk na tento směr, ale ten důvod byl v té době vlastně tento. No a pak ten zálusk se dostavil potom, předpokládám. A ten další vývoj pak už skutečně spočíval v tom, že přeci jenom jsem technicky zaměřená, proto jsem studovala vysoké učení technické, a že mě ta práce skutečně hodně bavila, protože jsem nastoupila na investiční odbor a v té době se strašně moc investovalo v plynárenství, stavěly se plynovody, transitní plynovody, měnila se svítí plyn za zemní plyn, čili probíhala tady tato záměna, což byly obrovské akce, obrovsky náročné, bylo to strašně zajímavé, bylo to perfektně a mě prostě ten obor chytil a jsem ráda, že jsem po nějaké krátké době nešla pracovat jinde, protože ta práce byla skutečně perfektní a to, že tam byl člověk žena, tak to se v té době vůbec nedávalo najevo. Fajn, takže vám ta práce, ten obor učaroval vyloženě. Přikročme tedy k vaší současné funkci předsedkyně energetického regulačního úřadu, kam jste byla nominována 20. července 2011 a to s platností od 1. srpna 2011 na funkční období 6 let. Popište nám, jaké funkce má energetický regulační úřad. Podle názvu můžeme soudit, že má v popisu práce regulovat ceny energií. Máme tu ale velký průmysl a lobby elektráren, které se snaží přenést náklady na energie nebo za energie na konečného spotřebitele, tedy na nás. Takže jak nás ERÚ chrání, abychom byli ušetřeni těmto vlivům, když rok od roku ceny elektřiny povážlivě stoupají? No, povážlivě snad ne. Jo, já bych se na to podívala trošku ještě z jiného úhlu. Takže nejdřív, co energetický regulační úřad všechno dělá. Jsme nezávislý úřad, to znamená, že našemu úřadu nemůže ukládat úkoly ani vláda, ani prezident republiky, ani ministerstva. Prostě jednáme nezávisle v souladu se zákony, které jsou k tomuto určeny. Je to energetický zákon, zákon o podporovaných zdrojích a samozřejmě legislativa Evropské unie nebo Evropské komise v oblasti energetiky. Takže v rámci vymezení těmito zákony pak působí energetický regulační úřad. V naší kompetenci mimo jiné je stanovovat regulované ceny v oblasti elektřiny a plynu. To znamená, je tam přirozený monopol, jako jsou plynovody nebo
elektrárenské zařízení, čili to je přirozený monopol a tam my určujeme vlastně regulovanou cenu, to znamená cenu za přepravu, za distribuci. Dále určujeme cenu v oblasti teplárenství, ale tam určujeme věcně usměrňovanou cenu. To znamená, že určujeme náklady, které může teplárenská společnost dát do ceny pro konečného spotřebitele. To jsou ty základní věci. Další určujeme výkupní ceny pro obnovitelné a podporované zdroje v souladu se zákonem o podporovaných a obnovitelných zdrojích. Další naší oblasti je vydávání licencí právě pro energetické společnosti, ať už je to v oblasti obchodníku s plynem, s elektřinou, distributory v teplárenství, takže a samozřejmě v obnovitelných zdrojích, takže vydáváme licence na energetická zařízení a pro obchodníky s energiema. Další naší činnosti je kontrolní činnost. Velkou část jsme převzali v roce 2011, právě v srpnu, když jsem nastupovala, tak jsme přebírali s novelou energetického zákona část činnosti státní energetické inspekce. Byla to kontrolní činnost v oblasti elektřiny, plynu a tepla. A v letošním roce od nového roku jsme začali přebírat další činnost ze státní energetické inspekce a to je kontrola podporovaných a obnovitelných zdrojů. Aha. To jsou zhruba činnosti, které náš úřad vykonává a samozřejmě, že k této činnosti patří rozsáhlá pak právní činnost a to v oblasti vydávání podzákonných norem v souladu právě s energetickým zákonem a se zákonem o podporovaných a obnovitelných zdrojích. Tam, kde má náš úřad zmocnění, tak vydáváme cenová rozhodnutí a celou řadu vyhlášek prováděcích právě pro obor pro energetický trh. Jedna z těch důležitých činností, kterou jste vy úvodem řekl, tak je ochrana práv spotřebitelů. To je rovněž rozsáhlá činnost, kterou jsme její kompetenci začali vykonávat taky od roku 2011, od srpna a stále se rozšiřuje a ochrana práv spotřebitelů je jedna z důležitých činností právě vyvážených podmínek na energetickém trhu, za který náš úřad vlastně zodpovídá. Naším úkolem je skutečně nastavit podmínky na energetickém trhu tak, aby regulované subjekty dostali dostatek finančních prostředků pro svoji činnost, to znamená, aby mohli dodávat bezpečně a kvalitně energii, tak, jak požaduje spotřebitel, ale těch finančních prostředků nesmí dostat nadbytek, čili musí dostat vyváženě to, co potřebují a to musí regulační úřad spočítat v souladu s pravidly, které jsou určeny. Evropské pravidla jsou na regulaci určeny a v souladu s těmito pravidly nastavujeme pak podmínky pro regulované subjekty. Na druhé straně ty podmínky pro ně musí být nastaveny tak, aby ochránili konečného spotřebitele, to znamená, aby za tuto službu, kterou regulované subjekty právě konečnému spotřebiteli dávají, aby za tuto službu neplatili víc, než musí. Čili toto vyvažování, já tomu říkám na lékárnických váhách, si myslím, že se nám daří, že skutečně ta vyváženost té kapacity, protože my určujeme jenom tu cenu té kapacity za tu službu, a zbytek, to znamená za nákup plynu nebo za nákup elektrické energie, za tu silovku, to už si každý spotřebitel vybírá svého dodavatele sám a tam si cenu domlouvá sám, do toho regulátor nezasahuje, protože v České republice je plně liberalizovaný trh. Jestli to takto stačí zhuštěně popsat. Určitě to stačí. Nedávno se tu hovořilo o počítání ceny elektřiny podle velikosti jističe.
To rozhodla vláda, ale vy jste to zastavila, protože to chcete veřejně konzultovat s námi, malými spotřebiteli na nízkém napětí, což je zhruba 5 milionů odběratelů. Zkusme si stručně vysvětlit tedy, jak se ta cena elektřiny počítá a s jakými složkami lze tedy pohybovat. Máme tu státem regulovanou část a tržní část. Zkusme tedy státem regulovanou část. Je tam něco, s čím se dá vlastně pohybovat a podle čeho se dá určovat ta finální konečná cena pro nás jako odběratele? Nejlíp je to ukázat na koláčovém grafu, ale já se pokusím říct v číslech. Takže pro konečného spotřebitele na straně nízkého napětí se cena skládá de facto ze silovky a pak se skládá z té části, která je určena státem. Část je regulátorem a část jsou de facto zákonem dané povinnosti. Lze to rozdělit zhruba na půl. 50% zhruba si určuje spotřebitel sám tím, jak nakupuje, za jakou cenu nakupuje tu energii a těch 50% má v té regulované složce. Tu regulovanou složku pak můžeme rozdělit zase do několika částí. Jedna z velkých částí je právě podpora pro obnovitelné zdroje, což je zákonem daný mechanismus, že Česká republika se přiklonila k tomu, že bude podporovat obnovitelné zdroje právě prostřednictvím výkupních cen. To znamená, že každý spotřebitel najde na své účtence, kolik připlácí za obnovitelné zdroje a jsou to velké peníze, k tomu se pak dostanu. Aha. Další části jsou poplatky na operátora trhu a to jsou zanedbatelné. A ta regulovaná složka je právě za distribuci, ať už elektřiny nebo plynu. A k tomu se připočítává samozřejmě ještě cena za přenos, anebo tranzit, přenos elektřiny a tranzit plynu. Takže tato část tvoří pak tu regulovanou složku. Co se týká toho nového tarifního systému, to, co jste nakousl, tak právě tu jednu část regulované složky, kterou určuje regulátor, tak měla být nastavena takzvaně na jistič, to znamená na tom nízkém napětí u každého z nás, u každé té domácnosti nebo maloodběru. Podle toho, jaký má jistič, tak měla být stanovena tato cena, což bylo, nebo ten poplatek za tu službu. Tam dochází k tomu, že jak vládní nařízení a schválené dokumenty, ať to je státní energetická koncepce nebo národní akční plán, aktualizovaný národní akční plán, právě hovořili o tom, že tyto parametry mají být nastaveny na jistič. Náš úřad za účasti skutečně odborníků v energetice toto připravil jako matematický model a já jsem se v loňském roce zhruba v tomto čase postavila proti tomuto systému. Zastavila jsem jeho spuštění do provozu, protože se požadovalo, ať s novelou zákona, která vstoupila v platnost 1.1.2016, ať vstoupí v platnost i tento nový tarifní systém. Já jsem to nepodepsala, postavila jsem se v té době proti celému pracovnímu týmu a chtěla jsem, aby tento nový tarifní systém byl nejdřív konzultován v největším konzultačním procesu, jaký vůbec po revoluci byl s občany konzultován a chtěla jsem de facto stanovisko těch, kteří nakonec budou platit ten poplatek, abychom se mohli pobavit, jestli skutečně ten matematický model tak byl nastaven, jestli vyhovuje všem tak, jsem byla přesvědčovaná tím pracovním týmem, že a byli tam i náměstci samozřejmě ministra průmyslu a opravdu vysoce postavení manažeři i energetických firem a zástupci spotřebitelů, velkých spotřebitelů energie, takže to byl skutečně mix odborníků, který mě přesvědčoval, že toto je nejlepší řešení a nicméně jsem prosadila de facto jako předseda úřadu, že tento nový tarifní systém nevydám a rozjela se akce po celé republice, kdy jsme
kromě prezentací, které jsme měli na webu a přebírali jsme, měli jsme tu zřízeno call centrum, přebírali jsme informace a požadavky, názory jednotlivých občanů, jednotlivých spotřebitelů, dostali jsme asi 16 tisíc připomínek a jezdili jsme v našich pracovních týmech po celé republice, kde zájem buď byl nebo nebyl občanů, ale všude jsme dali možnost, aby občané si přišli vyslechnout a konzultovat ten nový způsob nové tarifní struktury, abychom ho mohli vysvětlit. A k tomu jsme taky měli i své právníky, kteří zase vysvětlovali ochranu práv spotřebitelů, to znamená upozorňovali na nekalé praktiky třeba obchodníků, upozorňovali, do jaké situace se může spotřebitel dostat, takže jsme měli takovou celkovou informaci pro konečného spotřebitele a tento konzultační proces jsme končili v červnu letošního roku, čili trval téměř půl roku. Výsledek pak byl, že jsme vyhodnotili všechny připomínky, vyhodnotili jsme celý systém a v průběhu srpna, jestli se nepletu, jsem oznámila, že nová tarifní struktura skutečně nebude nastavena na jistič, tak jak bylo původně požadováno. Bylo to odsouhlašeno do jisté míry i vládou pana Sobotky, že tímto způsobem nepůjdeme a připravila jsem rozsáhlou informaci, my tomu říkáme desatero, jakým způsobem budeme dál postupovat a vzhledem k tomu, že ten nový tarifní systém se připravoval především proto, že se mění způsob výroby elektřiny, že vzniká hodně decentrálních zdrojů, což tomu se budeme věnovat. Dříve nebylo. Tak jsme tam dali i podmínky, kdy je nutné tento systém měnit a tento systém skutečně je nutné měnit, když bude minimálně 60% výrobců na nízkém napětí z decentrálních zdrojů. V této chvíli máme 0,5%, to znamená, že skutečně není kam spěchat a já odhaduji, že to dřív než v roce 2030-40 nenastane v České republice. Tady se pořád hovoří o nákladech na distribuční síť, ale ta distribuční síť se neoptimalizuje právě k tomu, aby se na ní mohly připojovat nové zdroje, jak jste o tom mluvila. Těch přibylo během 8 let cca 35 tisíc a tím dochází k tomu, že se tato soustava decentralizuje a tyto zdroje se odpojují. Takže logicky klesá počet klientů na základní distribuční síti, ale náklady distributorů zůstávají stejné. Takže čím více zdrojů se odpojí, tím dojde ke zdražování nákladů na provoz, úbytkem klientů logicky, a což si samozřejmě distributoři nezapočítají do svých nákladů, ale promítne se to v cenách energie pro zbytek spotřebitelů, tedy pro nás. Přesně jak jste o tom teď taky nadčrtla, nakousla. Takže co dělá ERÚ pro to, aby se právě tomuto zamezovalo, byť je to, jak jste uvedla, 0,5%, čili není kam spěchat? No, vy jste to teď popsal úplně přesně, protože tak to je v této chvíli, ale ještě se nám decentrální zdroje v tak velkém rozsahu neodpojují. Zůstávají de facto na síti, ale mají nižší spotřebu, protože si vyrábějí elektřinu sami, ale tu síť stále používají. A naším zájmem je, aby co nejdéle na síti zůstali napojeni, aby se podíleli na nákladech právě, které distributor má se zajištěním vlastně sítí, aby se na těchto nákladech podíleli, aby skutečně tyto náklady se pak nerozpočítávaly na ten zbytek, který v síti zůstane v případě, že by se odpojovali. Takže naší snahou je jim připravit decentrálním zdrojům za prvé nový tarif, aby věděli, za jaký poplatek budou na síti napojení a ta síť jim bude sloužit do jisté míry jako bezpečnostní prvek, když jim jejich výroba selže z nějakého důvodu. Za druhé, aby nemuseli investovat do takzvaných baterií, kde by si střádali elektřinu, kterou vyrobí a nespotřebují, aby měli, když by se chtěli odpojit od sítě, ať v této chvíli tímto krokem nejdou, aby do doby, než bude úplně jasné, a to v této chvíli skutečně není, jakým směrem se energetika vydá, jestli skutečně bude postavena pouze na decentrálních zdrojích, jestli se nebude potřebovat vůbec distribuční
distribuční síť. To jsou věci, které mohou být možná za 50 let běžné, ale v této chvíli je to obrovské riziko se vydat tímto směrem a nemít zajištěné decentrální zdroje v takovém rozsahu, aby skutečně plnili celý komfort dodávek, jak je tomu dneska a jak jsme zvykli na to v posledních 50 letech. A když si vezmeme teda ty distributory, tak pro ně je samozřejmě pohodlné rozpočítat ty náklady na provoz mezi všechny, než optimalizovat ten příkon podle využití dimenze jednotlivých uzlů. Tak jak je donutit, aby tyto optimalizace příkonu prováděly? Podívejte, tady je složitá věc, tak jak byste to popsal. Protože kdyby skutečně padaly celé uzle, že celá skupina rodinných domků se rozhodne, že bude mít solární elektrárny a že nebude využívací, tak pak jako asi budou umět ji optimalizovat. Ale v případě, že musí dodávat elektřinu v té dané lokalitě těm dalším, kteří ten decentrální zdroj nebudou mít, tak prostě je to dost složité, ale nicméně tím směrem těch takzvaných chytrých sítí se ubírá i naše energetika, ale musíme se zase podívat, jestli to není nějaký trend, který není ještě úplně domyšlen, jestli se nejedná o trend, který bude stát další miliardy a budeme se dívat pak na to, jaký to bude mít vůbec přínos pro konečného spotřebitele, jestli to nebude jenom zvýšení ceny. No právě. Takže abych tomu rozuměla, udělal jsem si v tom nějaký pořádek, jestli to teda správně chápu, takže distributoři by se měli podívat, jaká je kde reálná spotřeba té elektřiny a pokud je ta spotřeba nižší než ten jistič, tak pak by měli ten rezervovaný příkon snížit, jakoby je to tak. No, podívejte, my k určité revizi vlastně celého stavu jsme se dokonce s distributory dohodli, protože mám dohodu se všemi distribučními společnostmi v Česku, že budeme dělat tady tuto revizi, že budou optimalizovat nastavení tak, aby se omezily další investice a využívalo se právě sítí bez dalších investic. Na tom jsme se dohodli před pár měsíci a já věřím, že touto cestou půjdeme, chceme ten projekt společně zahájit a chceme být u toho jako regulátor právě, abychom optimalizovali síť a snížili náklady na její další investice. Vy už jste se tady toho částečně dotkla, máme tu určitou skupinu takzvaných samovýrobců. Jak chce ERÚ zajistit, aby tito samovýrobci neparazitovali na té rozvodné distribuční síti, aby ji nepoužívali nebo nevyužívali jako pojistku zdarma? Jde o tarify pro decentrální zdroje, ale zároveň, aby se lidi motivovali k tomu, že si budou tu energii částečně vyrábět sami, že nebudou závislí na elektrárnách, budou si kupovat solární panely a nevím, bude přibývat technologie folií v oknech a tak dále. Jak ty lidi motivovat k tomu teď? Tak my jsme udělali de facto jako regulátor několik kroků. Jeden z těch kroků byl, že jsme silně podpořili, já bych řekla, že dokonce iniciovali, aby tito výrobci nebyli zatěžováni administrativou, zbytečnou administrativou. Uh-huh. A od letošního roku nemusí mít licence, nemusí být živnostník, nemusí mít hromadu dalších dokladů, které dříve musel tento malý výrobce mít. To znamená do těch 30, do 10 kilowatt tito malí nemusí mít žádné doklady spojené s licencí a se všema živnostenský list a prostě ty další dokumenty, takže to jsme ulehčili, to je za prvé. A za druhé, teď chceme připravovat, a už jsme na tom začali pracovat a budeme spolupracovat s asociacemi především těch solárních elektráren SAFT a ty další. Chceme spolupracovat právě na tarifu, tak, aby věděli, že budou mít samostatný tarif tito samovýrobci. Ten tarif by neměl být vyšší, tak, aby je demotivoval k tomu, aby zůstali na síti, čili musíme najít optimální řešení, aby ten tarif skutečně odpovídal tomu, že bude levnější, než když si budou pořizovat nějaké baterie.
a zároveň jim bude sloužit jako bezpečnostní prvek. Takže optimalizaci toho tarifu budeme, jsme zahájili nějaké práce kolem toho a budeme nastavovat a chceme, myslím, že tam máme rok 2018, tak 17-18 bychom chtěli ty práce na tom novém tarifu ukončit. Ještě poslední otázka, než se vrhneme na podporu obnovitelných zdrojů energie. Co byste řekla nebo namítla k obavám lidí, kteří se obávají, že čím více budou elektřinou šetřit, tím méně se jí bude vyrábět, distribuovat a tím více se ta konečná cena zdraží, protože lidé se snaží šetřit, ale každým rokem se cena elektřiny zvedá. Takže má to vůbec smysl šetřit? Podívejte, cena elektřiny je, tam se musíme podívat na prapůvodce vlastně energetických problémů, a to je Evropská komise, protože spousta nařízení, já bych řekla, že všechny nařízení a de facto legislativní kroky vycházejí z Evropské komise. Co se týká energetiky, tak dneska cena energie je de facto pokřivená a je pokřivená dotacemi do obnovitelných zdrojů. Přece není možné, aby silovka dneska v této chvíli stála asi 80 haléřů, to je to, za co se na burze nakupuje, a na druhé straně, abychom měli výkupní ceny pro solární elektrárny 15 korun. Takže vidíte už tady tu pokřivenost těch cen a když se budeme bavit o tom, že se bude šetřit a cena půjde dolů a nahoru, no prostě cena energie je dneska pokřivená a jestli nedojde k nápravě, tak se můžeme dočkat toho, že budeme mít obrovské problémy a to především v oblasti investic, my už je máme, ne že je budeme mít. My máme obrovské problémy v oblasti investic do energetických zdrojů, jako jsou tradiční energetické zdroje, které jsou nutné, bez nich nemůžeme prostě být, to nenahradí nic. A dnešní investice prostě jsou téměř nemožné, právě proto, že subvence do jiného zdroje, jako jsou obnovitelné zdroje, jsou tak obrovské, že tu cenu totálně pokřivily. Tak jestli se skutečně nezastaví Evropa, nezastaví se jednotlivé státy Evropské unie a neřeknou dost, pojďme se podívat, co jsme v té energetice spáchali, musíme se zastavit, musíme vyhodnotit a řekněme si, kterým tím směrem půjdeme, ale směr, který jsme si v této chvíli zvolili, je skutečně nešťastný a ohrožuje Evropu jako celek v několika oblastech. Ta první oblast je, že firmy, které zde působí, přestávají nebo byly ohroženy a jsou ohroženy konkurenceschopnosti právě cenou energií a tím postavením, jak energetika se dneska v Evropě dostala do tohoto postavení. A samozřejmě, že dalším problémem je, když jste nekonkurenceschopný, tak pak se ty velké firmy stěhují do zahraničí, ať už to je do Spojených států, kde cena energie je zhruba na 50% jako v Evropě, anebo Asie. A pokud chce Evropa skutečně začít si udržet své postavení, tak se musí v energetice zastavit a říct, co v té energetice dál chce dělat, ale tím směrem, kam jdeme, tak nejsme schopni investovat. Nejsme schopni investovat, pokud to neplatí konečný spotřebitel, čili se tu ztrácí úplně hodnota, jakou energetika má, hodnota energií a ta cena je skutečně velmi pokřivená a není možné na ní stavět, není to tržní prostředí, je to dotační prostředí. A všude, kde jsou dotace, tak nastává zločin. My tu máme nejenom tedy ceny energií vztahující se právě na eurodotace, ale potom tu máme ještě naše kandrdasy, který tomu přihodili ještě naše dotace v rámci, teď se k tomu za chvilku dostaneme, obnovitelných zdrojů energie, to znamená, že ten trh ještě více pokřiven i v naší malé české kotlině, takže máme nějaký graf dostupný, kde je nejlacinější cena elektřiny v Evropě a kde naopak nejdražší, protože já se obávám, že spadáme právě do té druhé kategorie. Záleží na tom, kterou energii si budete brát, jestli vezmete obnovitelné zdroje, tak
a bude to tím brát... standardní distribuce, jo, centrální síť elektrárny. Tak v této oblasti si myslím, že patříme mezi ty levnější, že nepatříme mezi ty nejdražší, to určitě ne. Ale co se týká subvencí, tak pokud vezmete subvence na HDP, tak tam si myslím, že držíme prim, tam jako jsme velmi štědří, když se to řekne jednoduše. Posloucháte Svobodný vysílač, studio Tapin Radio, od mikrofonu má zdravý Vítek. Hostem dnešních hovorů u Klábosnice je Alena Vitásková, předsedkyně Energetického regulačního úřadu. Pojďme se podívat na podporu obnovitelných zdrojů, respektive na obří solární tunel. Celková částka vynaložená na podporu těchto obnovitelných zdrojů činí 1 bilion korun, tedy ročně 45 miliard a od roku 2030 70 miliard. Podporu dostává cca 30 tisíc energetických zdrojů. Na tom si můžeme krásně vykreslit, jaký obrovský solární biznis byl v České republice zahájen. Když se posuneme do samých začátků příprav celé lukrativní pobídky, tedy od partičky dotčených politiků přes minulé vedení ERÚ až po solární barony, pro Českou republiku tahle kauza tvoří unikum v podvodech. Napadla taková slovní hříčka, že unikum, jakože unikají peníze, tak je to unikum. Ale ono je to opravdu i unikum. Jak to vlastně všechno začalo, paní Aleno, ty začátky, když si promítneme rok 2005-2006? Kdo stál u zrodu? Tak já jsem to nebyla. To je mi celkem jasné. No, takže když půjdeme ke zrodu, tak já musím říct, že já ani mi blízci, ani... prostě ani moje vzdálení. Ani vzdálení rodiny. Nemáme ani na střeše solární panel, jo, takže já jsem ze soláry neměla nikdy nic společného ani v tom dřívějšku a ani jsem nikdy žádné dotace nepožadovala. Tak, takže to jenom na upřesnění, takže jsem nebyla u zrodu a ani jsem nebyla někde zpozdáli toho zrodu. Aha. Nicméně v roce 2005-2006 vznikal zákon 180 a zde se už prvně nastavovaly pravidla pro podporu obnovitelných zdrojů, kde se Česká republika přihlásila právě k parametrům nebo požadavkům Evropské komise a přihlásila se k podpoře výroby elektrické energie z obnovitelných zdrojů v rozsahu nějak 13,5% ve vztahu ke spotřebě. Já musím ještě říct, že Česká republika vyrábí víc elektrické energie, než spotřebuje. Aha. Zhruba 30% vyvážíme. Jo, 30% elektrické energie, které u nás vyrobíme, nepotřebujeme a vyvážíme je. Já jsem chtěla posluchače jenom informovat, že výroba z obnovitelných zdrojů skutečně nebyla životně důležitá pro Českou republiku. Jo, takhle. A mohli jsme se pravděpodobně přihlásit úplně k jinému číslu výroby, když jsme měli takový převis výroby elektrické energie podstatně levnější, než jsme si zvolili tento dotační systém. Nicméně v té době byl premiérem pan Špidla, jestli se nepletu. A ne, Paroubek už, ne? Já si myslím, že při... Špidla byl dřív, pak byl Gross a pak byl Paroubek, ne? 2-5, 2-6, nebo ne? Já se domnívám, že v té době, kdy byli... Já si myslím, že to byl pan Špidla 2, který... Nevím, jo, prostě. Uh-huh. Prostě bylo to za sociální demokracie a tyto zákony prostě byly přijaty, pak se samozřejmě upravovaly. V době, kdy se upravovaly, tak se tam dávaly nějaké ty stop stavy, že se nesmí snížit cena o více než 5%. Byla to záležitost, skutečně toto vytvořili zákonodárci a tyto zákony byly takto schváleny. Zákon teda 180 z roku 2005. Uh-huh. V té době byla podpora pro obnovitelné zdroje asi 26 korun, dneska je to přes 800 korun. Ten prudký růst v řádech asi 3000% je skutečně obrovský a do jisté míry způsobil
asi před 3 lety téměř kolaps našeho průmyslu, kde musela zasahovat vláda a část finančních prostředků právě na podporu obnovitelných zdrojů muselo být hrazeno z státního rozpočtu a úlevu dostal velký průmysl, který jehož náklady, tyto fixní náklady vzrostly do 100 milionů korun ročně. My jako regulační úřad jsme zastavili de facto, nebo se spolupodíleli, jsme iniciovali velmi silně zastavení další podpory od roku 2014, to jsme začali iniciovat krátce po mém nástupu, legislativní proces nějakou dobu trval, takže se podařilo skutečně zastavit další podporu od roku 2014 a tím začala stagnovat de facto podpora pro obnovu zdroje, což skutečně ročně činí 45 miliard korun z veřejných financí. Jen ze státního rozpočtu se hradí asi polovina, v letošním roce je to asi 22 miliard, zbytek platí spotřebitele na svých účtenkách a to díky tomu, že jsme dostali do zákona takzvaný strop 493 korun, kterou za megawatt hodinu, což je maximum, které platí spotřebitele. Především se to týká domácnosti, kde ten nekontrolovatelný růst, který byl zaznamenán, mohl skutečně mít silně negativní dopad na jednotlivé rodiny, protože se pak bavíme o tisících korunách, které na tu podporu by museli platit. Takže to se podařilo taky energetickému regulačnímu úřadu prosadit a byl to počin, který jsem de facto iniciovala já ze svým úřadem, aby to zastropování nastalo. Uh-huh. 45 miliard korun, bavíme se o zdrojích, které mají a nemají notifikaci. A teď jsme u toho kamene úrazu. Podle evropských pravidel, navíc nařízení Rady Evropské komise v loňském roce, v červenci loňského roku, kdy upřesnili, co musí mít notifikaci a jak se s takovýmito zdroji musí nakládat v jednotlivých zemích EU, tak nám jednoznačně popsali, že u nás podpora, kde nemá notifikaci a ještě stále notifikační proces běží v Bruselu, tak nemá být vyplácena. A v České republice se to v letošním roce týká zhruba 42 miliard korun, které se vyplácí doposud nezákonně, to znamená v rozporu se zákonem. Notifikace stále na tyto zdroje není. A jsou to zdroje, které byly uváděny do provozu od roku 2006 do roku 2012, včetně. Pak rok 2013 až 15 notifikací má a rok 2016 dostal notifikaci před pár týdny a dávali jsme cenové rozhodnutí na to v těchto dnech. Takže stále nemá notifikaci zhruba 42 miliard korun, které se vyplácí. A to je opravdu obrovský problém, na který jsme jako úřad upozorňovali, žádali nápravu a v této chvíli stojíme před řešením podpory pro příští rok a jestli nebude notifikace, tak prostě cenové rozhodnutí pro rok 2017 energetický regulační úřad nevydá a pokud nebude notifikace, tak pravděpodobně zastavíme i výběr těchto finančních prostředků od konečných spotřebitelů, což může činit až 16 miliard korun. Když tedy budeme pokračovat zprávou, která rezonuje masovými sdělovacími prostředky, policie obvinila dva manažery polostátní společnosti ČES, Oldřicha Kožušníka a Libora Kičmera a revizního technika Gaje Tyla, kvůli solární elektrárně Čekanice nedaleko Tábora. Měli se dopustit podvodu tím, že 29. prosince 2009 prohlásili elektrárnu za dokončenou, přestože dokončená nebyla. Podvodem údajně stát připravili o 270 milionů korun. Šlo o to, že se od roku 2010 snížily o 5% ty výkupní ceny elektřiny, o kterých jste tu mluvila, a od roku 2011 dokonce stát snížil tyto garantované výkupní ceny elektřiny o polovinu s platností na dalších 20 let. Takže se investoři snažili dokončit logicky své projekty za každou cenu co nejdřív. Jak se vlastně na tento podvod přišlo? Říká se, že v naší malé zemičce se nic příliš dlouho neutají. Takže jak vůbec k něčem
čemu takovému došlo. Podotýkám, že jsem vybral jenom jeden ze stovek příkladů. Těch případů jsou samozřejmě daleko více. Já bych to rozdělila zase do několika částí. Jsou to případy, které jsou skutečně rok 2009-10, kdy ten boom byl největší. Energetický regulační úřad pravděpodobně velmi špatně zvládal situaci, která nastala. Nedokázali ani definovat a přestože mohl, tak nezabránil právě těm krokům, které tu v té minulosti byly. To, že se vydali licence u elektráren, které třeba vůbec nestály, anebo stály jenom z jedné třetiny, tak jsou věci, které se těžko dneska dokazují, nicméně některé věci se dokázat dají. A je to že jsou ty satelitní snímky. Je to záležitost policie, aby skutečně dokázala pravdivě a nevytvářela kauzy a nezahlazovala stopy tam, kde by mělo být pojmenováno, kdo za tím stojí. Co se týká elektráren ČEZu, tak my jsme podávali jako úřad asi 180 kontrol jsme dělali, podávali jsme asi 60 trestních oznámení, podávali jsme 120 podnětů na nejvyššího státního zástupce. Mohu říct jen jediné, je strašně těžké pro úřad po 2 letech hodnotit, jestli ta licence skutečně měla nebo neměla být vydána. To se musí skutečně zdokladovat a dokázat a tam to zpětné vzetí té licence, když uděláte v tom chybu, tak způsobíte miliardové škody, někdy vyšší, než když tu licenci ponecháte. Jasně. A tam to rozhodování je skutečně těžké. To je to samé, protože to je to samé, jako když u soudu padne rozsudek, jo? Čili to je vydání licence a pak ten rozsudek chcete zrušit. Čili to má skutečně má to složitý proces a to, co se teď týká těch čekanic, pokud je tam skutečně prokázáno a v mnoha případech jsou tu důkazy dokonce ze SEIKy, státní energetické inspekce, kdy zdokladovali, že elektrárna byla hotová jenom z 1/7 a 6/7 nebylo vůbec, ani panely vůbec nic prostě a je dokonce tak daleko, že zaplatila ta společnost i pokutu za to, že ta elektrárna nestála, tak pak stojí skutečně, je zcela legitimní, že dochází k těmto dopadům, to, co jste před chvílí říkal. Na druhé straně jsou elektrárny, kde se velmi těžko prosazuje nebo prokazuje, jestli byly či nebyly a v jakém byly stavu dokončenosti. Takže je to skutečně velmi složitá věc a ne vždy se orgány činné v trestním řízení s tím ztotožnili, takže jednali skutečně v souladu s právem. Ti aktéři tohoto solárního podvodu konkrétního u těch čekanic nedaleko Tábora, tedy dva manažeři ČEZu, Oldřich Kožušník a Libor Kičmer spolu s revizním technikem Gajem Tylem, samozřejmě toto obvinění odmítají a tvrdí, že půda na pozemku elektrárny byla podmáčena a oni museli ty panely, včetně těch několika konstrukcí, po novém roce sundat. Je to podle vás věrohodné? Já to neumím opravdu posoudit, co se dělo. Já bych celý solární boom postavila trošku jinak. Ten vlak nebo ten vagon na koleje. Uh-huh. Tady prostě stát vytvořil šílené podmínky. Jo. Podmínky, které stáhly investory možná z půl Evropy. Ty podmínky pak začal v průběhu měnit tak, že ten rok 2010-11 šla cena, myslím, o 60% dolů během pár dnů nebo týdnů. Přestože se očekávalo, že musí jít dolů, protože to bylo skutečně špatně nastaveno. Takže vytvořil podmínky tak, že investoři, když je viděli, tak se tu prostě stáhli jak vosy na med
A teď se bude perzekuovat, ano, tam, kde udělali jasný podvod, no, tak prostě tam z hrušky dolů. Tam prostě se s něma vypořádejme. Ale někteří připravovali ty stavby skutečně 2 roky, to jste nezařídil za měsíc, ano. V tom průběhu vám pak měnili podmínky a vy jste měl, dejme tomu, úvěry. Je to opravdu strašně složité a v této chvíli brát jako trestný čin, pokud skutečně neměl úmyslu ten podvod udělat, no, tak si myslím, že to bychom se pak museli podívat třeba na Temelín, co se tam odehrálo se svárama, jo, byl to úmysl, byl to trestný čin, bylo to veřejné ohrožení, tam žádné trestní neběží, aspoň nevím o tom, je to obrovská elektrárna, čili měli bychom se vypořádat s tím, že stát investory nalákal, pak se něco měnilo, pak byl nějaký čas, kdy se to měnilo velmi rychle, protože cenové rozhodnutí vydává úřad v listopadu, koncem listopadu pro následný rok, takže se mohlo stát, že někteří skutečně se zbláznili a pak chtěli za každou cenu dokončit své dílo, ale mělo by se taky podívat na to, jak dlouho to stavěli, že to nebyla záležitost, že by to chtěli udělat za poslední 2 měsíce, čili tam nějaké ty přechodné období asi měly být tolerovány, ale já nejsem zákonodárce, já se na to dívám spíš z pohledu investorů a nějakého investičního prostředí a důvěra investorů v Českou republiku a tím by se měla možná zamýšlet vláda a zákonodárci a pokusit se napravit nešťastnou situaci, kterou jsme s obnovitelnými zdroji v České republice udělali. Tam docházelo i k takovým komickým situacím, kdy se to snažili dokončovat právě během Silvestra ještě na Nový rok a tak dál a tak dál. Ale případ Čekanic je ještě zajímavý ve srovnání s elektrárnami synů ocelářského magnáta Zdenka Zemka, kde jejich zařízení rovněž obdržela licenci k provozu, třeba že nebyly hotové, ačkoliv to jejich revizní zpráva tvrdila. Bratři Zemkové mají jít podle rozhodnutí soudu první instance nepravomocně na 7,5 let do vězení. Jaký je tedy rozdíl mezi elektrárnami Zemkových firmy Saša San a Zdeněk San a mezi elektrárnami ČEZu v Čekanicích a v Chýnově třeba? Podívejte, já to ještě doplním, protože tam, kde synové miliardáře Zemka mají dostat 7,5 roku, tak já mám dostat 8,5 roku. No. Za to, že tyto licence byly vydány prostě v té silvestrovské noci roku 2010. Já jsem sice na úřad přišla až v srpnu 2011, nicméně bývalé vedení tyto licence vydalo a do té doby s nima nic neudělalo. A ti jsou svědci u tohoto soudu, to je za prvé. Za druhé, ten rozdíl jste se ptal mezi těmato elektrárnama a elektrárnama Chýnov tak tam se pak musíme podívat skutečně do dokumentu, v jakém stavu ty elektrárny byly a to se dá i ze satelitní snímku zjistit, kolik těch, jestli tam panely byly nebo nebyly. A já bych to nechtěla skutečně posuzovat, protože já jsem v té době nebyla. U toho bylo bývalé vedení a kdyby skutečně elektrárny, jak se jim říká Zemkovi, myslím, že se připravovali už v roce 2009 nebo tak nějak dohoda mezi regulátorem a stanovovali se nějaké podmínky právě u těchto elektráren. Jsou kolem toho písemné dokumenty, takže se chystali dost dlouho. Ale pokud ty elektrárny skutečně nebyly toho 31., tak pak zůstává obrovskou záhadou, proč 2. ledna vedení ERÚ nezahájilo obnovu řízení a ty licence okamžitě neodebralo. Proč se neudělaly tyto kroky? Takže je tam opravdu strašně moc záhad a v jakém stádiu nebo v jakém rozsahu ty elektrárny skutečně byly schopné provozu, jak vyráběly a v jakém rozsahu, to se dneska špatně skutečně hodnotí. Z dokumentů, které jsou, tak jsou na to různé názory, ale vzhledem k tomu, že je teprve odvolací soud, tak se k tomu nechci vyjadřovat, ale těch záhad kolem toho je opravdu hodně a bývalé vedení, včetně bývalého ředitele licencí, ten byl dokonce
osvobozen, jestli se nepletu, a bývalé vedení jsou jako svědci, tak tam už skutečně zavání, že je někdo trestán, a tím beru konkrétně sebe a ředitelku licencí, která nastoupila až v listopadu 2012. Takže je někdo trestán s nějakým cílem, ale ne za to, co skutečně udělal. K tomu se za chvíli dostaneme. Asociace fotovoltaických elektráren podali stížnost na Ministerstvo průmyslu a obchodu, nyní je to Jan Mládek, ČSSD, s tím, že nějaké licence byly vydány nezákonně. Vy jste udělala prověrku asi těch 180 licencí, jak jste o tom mluvila. Jednalo se o elektrárny s výkonem nad 1 MW. Fungují nyní nějaké další kontrolní mechanismy, než jen zpráva revizního technika, který za funkčnost solární elektrárny zodpovídá? Hlídá si tohle nějak ERÚ, poučen zkušenostmi z minula? Samozřejmě poučen. Je vždycky nutné brát, nebrat na lehkou váhu, takže abych to rozdělila. My jsme skutečně ty velké kontroly, které se následně dělaly, tak to bylo na základě, já bych řekla, podání, udání, já nevím, jak to nazvat, právě z fotovoltaických elektráren, a proto se prověřovalo takové množství elektráren v tom rozsahu nad 1 MW výkonu. Co se týkalo dalších kroků, ty jsem udělala de facto hned po nástupu na úřad, protože jsem udělala audit způsobu vydávání nebo fungování toho odboru licencí. Ten audit nám popsal de facto nějaký síťový graf, jakým způsobem bychom měli dělat taky kontrolní mechanismy, takže jsme udělali skutečně velmi rozsáhlé změny na odboru licencí, a ty změny spočívají právě ve stupních kontrolní činnosti při vydávání licencí. A tento způsob se pravidelně ročně audituje a je dodržován podle toho, jak byl nastaven zhruba před těmi 4 lety. To je ta jedna část při vydávání licencí. A samozřejmě, že teď už máme kompetence i na kontrolu obnovitelných zdrojů, protože to dělala Sejka, ještě v loňském roce si kontrolovala tyto subjekty a tam kontroly probíhají podle různých harmonogramů, anebo máme ještě stále podání občanů, kteří nám posílají podněty, protože posílají i částečně důkazy, co se odehrálo, a tam se spolupracuje pak s policií a předávají se kompletní informace, včetně naší dokumentace, a spolupracujeme s policií na šetření těchto případů. V tomto solárním podvodu figuruje polostátní kolos ČEZ a policie nedávno obvinila další dva lidi z ČEZu v případě obří solární elektrárny Šivětín. Navíc ČEZ má i problém s fotovoltaikou, která stojí ve Vranovské Nové Vsi. Zde policie zmražila tržby až do výše 600 milionů korun. Dále se vyšetřují další dva případy elektráren, které vlastní ČEZ, a to je obří elektrárna v Rovsku a menší elektrárna v Chýnově, o které jsme tu také mluvili. Jakým způsobem se tyto kauzy vyvíjejí? Máte už představu, že vyšetřování dospěje k odhalení dalších podvodů, a je vůbec vůle k tomu, aby nedocházelo k cíleným průtahům a jakýmsi procedurálním kličkám se záměrem zastavit tato vyšetřování, nebo je hnát do vytracena ve stylu nic se nezjistilo, zapomeňte, protože třeba tehdejší ředitel odboru licencí ERÚ, Jaroslav Vítek, už jste o něm mluvila, 5. října 2011 podepisuje závěr, že není důvod, aby Čekanice a Chýnov o licence přišly. Ano, ano, taková byla praxe na ERÚ. Při zastavení, nebo vůbec, že obnova řízení nebyla zahájena, to byly tyto elektrárny, na to si pamatuju. Bylo to v kompetenci de facto prvního stupně, stejně jako elektrárny Zemkovy. A prostě úředně oprávněná osoba vyhodnotila, že doklady, které vyhodnotili, že tu obnovu nezahájila, že není důvod k obnově, a touto jedinou větou se zastavila kontrola těchto, nebo obnova těchto dvou elektráren. My jsme k tomu dávali trestní oznámení teď nedávno, když jsme zjistili, že prostě to průběh byl u těchto elektráren takový, bývalým zaměstnancem vyhodnoceno, a tento bývalý zaměstnanec prostě nevím, do jaké míry, jestli bude zahájeno trestní řízení, anebo nebude, to nedokážu vůbec odhadnout. Ale byla to taková praxe na ERÚ.
Fajn, my si dáme teď písničku, protože ten boom solárních elektráren už jsme probrali, my se potom vrhneme ještě na biometan a potom samozřejmě se podíváme i na soudní rozhodnutí, které vůči vám bylo zneseno s nepravomocným odsouzením na 8,5 let za mřížemi, jak jste o tom mluvila, což byla v podstatě fraška. Ale k tomu se potom dostaneme. Já tady mám, paní Aleno, dva adepty, ale vzhledem k tomu, že jsme probírali tu elektřinu, tak bychom mohli dát elektrický valčík od svěráka Uhlíře, co říkáte? Ano. Tak dáme. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio. Hostem dnešních hovorů u Klábosnice je Alena Vitásková, předsedkyně Energetického regulačního úřadu. Po písničce jsme tu opět s vámi, vydržte. Hezký večer. Tak, dozněla písnička, my vás tu opět vítáme v druhé polovině našeho pořadu. Zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio na Svobodném vysílači CS. Hostem dnešních hovorů u Klábosnice je Alena Vitásková, předsedkyně Energetického regulačního úřadu. Paní Aleno, vítejte ještě jednou u nás. Děkuji. Dalším boomem, který u nás po solárech vyrostl, je takzvaný biometan. Jedná se o bioplyn, který mohou výrobci čistit v rámci čištění odpadních vod a tlačit do plynofikačních sítí jako náhražku za zemní plyn a lze ho také využívat v dopravě, třeba jako pohonná hmota autobusů městské hromadné dopravy. U biometanu měl být další obří tunel předem garantovaných cen elektřiny, ročně vyčíslený až na 17 miliard, v rámci podpory biometanových stanic v podobě tzv. Zelených bonusů. Z toho naštěstí sešlo. Čím si myslíte, že to bylo? Že se na to soustavně upozorňovalo předem, čímž došlo k odhalení a toho obřího podvodu a žádná politická strana si přece jen nechce vzít na svá bedra tento balvan, který by o ně s gustem opoziční strany mlátili nebo otloukali při každé příležitosti, nebo tam hrálo roli ještě něco jiného? Já si myslím, že to bylo ještě trošku jinak. Já když jsem nastupovala na úřad, tak jsem měla pohovor s tehdejším premiérem, mě pozval k pohovoru pan Nečas a ten mě sdělil mimo jiné, že je obrovský problém s fotovoltaikou a s její podporou, že z toho bude obrovský náklad, že ten se nedokázal v té době ani pořádně vyčíslit a že má informaci, že se něco chystá obdobného v bioplynu a že nechce, aby se to zopakovalo. A proto nechce, aby na úřad šli ti, kteří aby na úřadě dál pokračovali ti, kteří de facto byli spoluúčastníci při fotovoltaickém boomu. Takže mě řekl o bioplynu. Nicméně já při nástupu na úřad, tak v tom roce, v srpnu 2011, tak byl v plném běhu novela zákona 165, která novelizovala 180 o podporovaných zdrojích. A v té době to de facto už bylo, šlo do parlamentu a prostě probíhaly už de facto závěrečné jednání o této novele. A nebudu popisovat úplně všechno, co se odehrálo, protože bývalí zaměstnanci úřadu velmi úzce spolupracovali s některými skupinami na tom, aby tento zákon, kde vláda biometan neměla, tak tento zákon pozměňovacími návrhy prostě tam dostali biometan. A já když jsem de facto se seznamovala se změnama v tom zákoně, kdy mě byly předkládány dokonce i jiné verze, než byla ta konečná v tom parlamentu, tak jsem zjistila, že tím, že jsem plynář, tak jsem zjistila, že tam je právě ten pozměňovák na biometan a že tam je obrovská podpora pro ten biometan. To bylo v té době, ta podpora byla 4000 korun. Podotýkám, že zemní plyn stál asi 500. A mně vlastně došlo, že pan tehdejší premiér se spletl, protože mě říkal o bioplynu a že de facto to čertovo kopítko je právě ten biometan. Protože bioplyn je celkem prospěšná záležitost, pokud je v určité velikosti bioplynová stanice, pomáhá zemědělcům, regionu, jo, to je záležitost úplně jiná, než by mohl být biometan.
A tím začalo vlastně celé to Martinium, které jsme udělali jako úřad, že jsme vlastně se začali kolem toho bavit, že jsme začali vyhodnocovat a teď se to dostalo do situace, že Senácek proti tomu nakonec taky de facto byl nespokojen s touto další vysokou podporou, již do jisté míry nemohl s tímto zákonem nic dělat, takže tam snižoval podporu na polovinu, na 2000 korun. Takže vidíte, co to, jak to bylo nadhodnoceno, když tak šmahem se to mohlo snížit na 2000. A nicméně v té době ještě byl ministrem pan Kuba, ministr průmyslu a obchodu, a nevypsal se v národním akčním plánu podpora pro biometan a my jako regulátor jsme pak teda nemuseli vypsat ani korunu podpory, což jsem když jsem byla strašně zlá, jakým způsobem se tu chystá další obrovská podpora, tak jsem prostě křičela, že dám jenom korunu, že víc nedám podpory. Takže jsme de facto ustáli tu situaci, že ten biometan podporu nedostal a de facto nedostal žádnou podporu, tím se ani ty velké projekty nerozvinuly, tak se rozvinout mohly, protože plynárenské potrubí má skutečně dost velkou kapacitu, aby se tu mohlo vyrobit tohoto biometanu takové množství, že skutečně se bavíme o miliardách dopadů právě do veřejných financí zase a do kapes nás všech. Takže to byla záležitost biometanu a skutečně na tom spolupracovali bývalí zaměstnanci úřadu, tak aby tato záležitost prošla parlamentem a následně senátem a podařilo se to chytit teda za, já bych řekla, 5 minut po 12, že se tato podpora nevypsala. Využívá se v České republice nějak v hojnější míře biometan? Víme, že velkým propagátorem biometanu je Jan Světlík v rámci holdingu Vítkovice Power Engineering. V jakých segmentech hospodářství, třeba i zemědělství, jste tady jmenovala, se biometan využívá, kromě zmíněných autobusů, třeba i na pohánění nějakých zemědělských strojů, nebo kde všude se využívá ten biometan bez té podpory? To já si myslím, že nikde, že biometan nikde, že bioplyn se využívá, že do biometanu se nikdo extra nepustil, že je to o bioplynu a z bioplynu se vyrábí elektřina a teplo, tam podporu mají tyto stanice, tam si myslím, že to má nějakou logiku. Navíc jsou tam podmínky, aby byla podpořena živočišná výroba, čili ty typy AF1 prostě vyžadují určité procento živočišného odpadu, jako je kejda, tak aby se skutečně podpořil ten systém vůbec v zemědělství. Takže tam to význam má. Pokud se budeme bavit o snahách některých, já nevím, vyrábět biometán a skladovat ho v láhvích a vyrábět různé skladiště tady v této oblasti a pak to zase někde z toho vyrábět elektřinu nebo jiný pohon. Já vždycky říkám, prostě dělejte, co umíte, to je fantastické, že máte takové zájmy, ale nechtějte peníze po konečných spotřebitelích. Jasně. Dotace křiví ceny a charaktery politiků. To je krásně řečeno, přesně tak. My jsme tu probrali solární elektrárny, biometan, co třeba větrné elektrárny. Máme tu majitele firmy Vykov, Martina Vichterleho, výrobce převodovek pro větrné elektrárny exportující do celého světa vlastně. Tak jak je to s podporou větrných elektráren u nás? A vstaďme to do kontextu snižování ceny elektřiny pro konečného spotřebitele, tedy pro nás, aby to mělo nějaký praktický význam. Přispívají tedy větrné elektrárny a třeba i vodní elektrárny, to je jedno, prostě alternativní zdroje ke snižování cen elektřiny pro konečného spotřebitele, nebo to jsou tak marginální záležitosti, že o tom vůbec nemá cenu diskutovat. Tak zaprvé v žádném případě obnovitelné zdroje nepřispívají ke snížení cen elektrické energie, protože chtějí dotaci, ano? Co se týká větrníků nebo větrných elektráren, tak zde vlastně dobíhají podpory pro ty, kteří získali z ministerstva
průmyslu a obchodu, ne certifikát, já se teď neumím rychle vyjádřit, získali, že už byly rozestavěné, když jsme zastavovali podporu v roce 2014 a ti, kteří měli prostě tu rozestavěnost a byli, nebo se připravovali, tak ti dostávali autorizaci z MPO a mohou ty elektrárny dostavět. Větrných elektráren je skutečně v Česku velice málo. Je to zdroj, který je téměř zanedbatelný v této chvíli, protože tam, pokud vím, tak jsou složitější podmínky právě z oblasti životního prostředí, kde ne všude povolí tuto elektrárnu nebo tyto elektrárny postavit. A je pravda, že se potýkají mnohdy tyto větrné parky s tím, že nedostávají povolení. Takže co se týká větrných elektráren, je to zanedbatelné, zanedbatelné množství v Česku, ta podpora je velmi nízká, jo, neodpovídá tomu to, co se udělalo se sluníčkem. Co se týká vodních elektráren, ty stále nějakou podporu mají, dokonce teď dostali ty, které na ní čekali, na notifikaci, tak rok 2016 a ty, které se rekonstruovaly v dřívějším období, takže ty všechny vlastně mají podpory vodní elektrárny, ale zase ta podpora není tak markantní jako u těch největších solárních podpor v roce 2009-10. Tak fajn, probrali jsme tady alternativní zdroje elektřiny, soláry, větrné elektrárny, vodní elektrárny i biometan, ze kterého tady sešlo. A pojďme se teď podívat na další téma. Vy jste byla brněnským krajským soudem 20. února 2016 nepravomocně odsouzena na 8,5 roku do vězení s ostrahou za to, že dvě solární elektrárny bratří Zemků, Saša San a Zdeněk San, už jsme tu o nich mluvili, obdrželi neoprávněně licenci na jejich provoz. Vy jste na soudce magistra Aleše Novotného podala trestní oznámení. Dokonce žalobce nebo vlastně státní zástupce, řekněme, Radek Mezlík, se chlubil svým přátelům tím, že už předem věděl, že budete odsouzena a kolik let dostanete. Došlo tu k sérii porušení ústavy České republiky, ale povězte nám, jakým způsobem ten soud probíhal, protože s poukazem na ty tři přísedící to byla vysloveně fraška. Tak v době, kdy jsem nepravomocně odsouzena a není ukončen soudní proces. Nemůžete se vyjadřovat. Opravdu se mě těžko vyjadřuje, nicméně se vyjádřím, protože jsem dokonce napsala brožurku, které popisují celou kauzu. Jmenuje se to Na prahu vězení, ta brožurka, a tam popisují, co se může v Česku odehrát a jakým způsobem pak běží takové to trestní stíhání až ten vrchol nepravomocného odsouzení, kdy vám zničí vám život nejen vám, ale vaší rodině, vašim blízkým, vašim přátelům. A přitom já jsem naprosto přesvědčená, že jsem neudělala vůbec nic nezákonného. Co se týká hlavního líčení, a to trvalo několik let, to nebylo za půl roku, takže hlavní líčení se následně pak, já jsem ty první týdny chodila a pak už chodili pouze mi advokáti, protože jsem byla přiřazena do skupiny, která tu licenci vydala, a já jsem nastoupila na úřad skutečně až 8 měsíců poté, co byla licence vydaná, ale byla jsem přiřazena k této skupině, to už jako musíme zvážit, jestli je normální. Další věc, při prohlídkách nebytových prostor, odposleších a dalších krocích byl použit nezákonný soud, který rozhodl o těchto krocích. Elektronická komunikace rovněž v rozporu se zákonem byla získána. Následně soudní senát byl jmenován v rozporu s listinou práva svobod a s ústavou České republiky. Soudce si vybral soudní senát v rozporu s listinou práv a svobod a ústavou České republiky, proto jsem na něj podala trestní oznámení, protože to je zneužití pravomoci úřední osoby. Minimálně v tom rozsahu, co chce pan soudce soudit mě.
Tento soudní senát, i když se mnohdy hovoří, že o nic nejde, že se o nic nejedná, naopak tento soudní senát, prostě každý člen má de facto sílu jednoho hlasu, čili jedné třetiny. A oni rozhodují o vině a nevině a o výši trestu. Takže to není, že to je legrace. Pro mě to legrace určitě a v žádném případě není. A když pak soudní senát jeden čte Blesk a neví, co se projednává, a druhý tam, já nevím, spí, a jako náhradník, jo, ten dobře, beru, že náhradník nemusí být vždycky má to zaplaceno, aby se spal. Účasten. A další člen senátu zjevně trpí nějakou nemocí, tak prostě pak se ptáte, jaké to soudnictví, kdo mě to soudí. Já pracuji více než 40 let, nic nezákonného jsem neudělala. Já jsem přišla napravovat nedostatky a chyby, které byly v oblasti obnovitelných zdrojů na úřadě, nebo úřad se zúčastnil tady to nastavení, tyto kroky jsem přišla napravovat a já stojím před soudem a oni všichni jsou jako svědci. Takže pak se musíte začít ptát, jakým způsobem byl vlastně celý tento proces a kým připravován a proč. To jsem se chtěl právě zeptat, jak to, že nebyl odsouzen bývalý předseda ERÚ Josef Fiřt, kterého jsme tu už zmínili a který vlastně tyto dvě licence vydal, ale odsoudili vás, to je snad úplně postavené na hlavu, když si vezmeme rozhodnutí na prvním stupni Michaely Šnejdrové, do kterého z pozice předsedkyně vy jakoby zasahovat nemůžete, i když jste samozřejmě zadala právní analýzu jejich kroků. Tak jak je tohle vůbec možné? No to se ptám já taky, protože pan státní zástupce Mezlík, ten dokonce vyhodnotil, že analyzoval kroky pana Fiřta, ale že ten nemohl zasáhnout do prvního stupně, tak ho neobvinil a mě obvinil. Přičemž o mně se hovořilo, že jsem, já nevím, se měla setkat s panem Zemkem na úřadě někdy v srpnu 2011 za účasti samozřejmě zaměstnanců úřadu. Na druhé straně pan Fiřt se s panem Zemkem setkal den před vydáním licence, sám mezi čtyřma očima, o tom se vůbec nikde nehovoří. Takže tam je skutečně těch záhad strašně moc a musí se člověk pak ptát, jak je možné, že některé kroky se skutečně šetří tímto způsobem. Já třeba připomenu to, co už jsem zmiňovala, že se vyplácí letos v rozporu se zákonem, prosím. 42 miliard korun se vyplácí v rozporu se zákonem. V únoru letošního roku, jestli se nepletu, skupina poslanců podala trestní oznámení, že se vyplácí v rozporu se zákonem tyto strašné peníze. A víte, jaký je výsledek? No, to by mě zajímalo. Nula. Jo, takže já se pak ptám, v čem jsou některé skupiny justice, jak jsou, já nevím, zaúkolovány, protože přece není možné, abych já stala před soudem za to, že obnova řízení nebyla podřízenou mého podřízeného zahájená, přitom tento spis už byl mohl řešit nejvyšší státní zástupce, tam už mohly probíhat dávno kroky, bývalé vedení mohlo licenci odebrat před rokem. A prostě tam se nic neudálo, všichni čekají a pak obžalují ze zvlášť závažného zločinu mě. To prostě, no, to skutečně jako hlava nebere, to je prostě úsměvné. A mohu vám říct, že když se bavím na evropské úrovni s regulátory, bavím se se zahraničními partnery, kteří znají analýzu tady tohoto postupu, tak prostě se drží za hlavu a nejvyšší šéf regulátorů evropských mě řekl, že to byl černý den pro regulátory, když zjistili, za jaký krok jsem byla odsouzena. Takže to skutečně je hanba České republice. Je to všechno propojené. Když jsme tady zmínili pana Mezlíka, tak je zajímavé, že ERÚ dalo podnět i na zmíněnou elektrárnu ve Vranovské Nové Vsi, ale ta byla odložena kým jiným než panem Radkem Mezlíkem. Radek Mezlík zastupoval stát v případě zemkových elektráren, takže indicia navozují hypotetickou možnost,
že má pan Mezlík jakousi slabost, nebo řekněme citovou vazbu pro pana Fichta, není to tak? To bych úplně, vy mě vyrážíte dech, protože vidím, že to víte strašně hodně. Ano, pan státní zástupce Mezlík, to jsme podávali trestní oznámení my, protože tam byly nedostatky u této elektrárny a pan Mezlík to zametl pod koberec, pak to vytáhl někdo jiný místo něj a znovu se to vrátilo a on to musel znovu řešit a mu se nic nestalo za normálních okolností, přece to je zneužití pravomoci státního zástupce v takovém rozsahu, že přece není možné, aby jeho nadřízený mlčel. Jasně. Abych byla konkrétní, tak jeho nejvyšší nadřízený je pan Pavel Zeman. A přece není možné, aby mlčeli všichni. To je hodně zvláštní. Já už vás, paní Jeleno, nebudu vystavovat nějakým potenciálním rizikům, které by mohly plynout právě z toho, co všechno říkáte. Tak přijďme na jiné téma z tohoto procesu. Počkejte, já ještě k tomu, kde se o mě obáváte, tak musím něco říct. Ano. Já jsem se přihlásila k vyšetřovací komisi parlamentu České republiky jako svědek právě k věcem, které se dějí na státních zastupitelstvech. Písemně jsem se přihlásila ve čtvrtek. Uh-huh. Vyšetřovací komise teď šetří parlament České republiky pod patronací pana Blažka, který řídí tuto komisi, tak vede nějaký vyšetřovací tým a já jsem se přihlásila jako svědek. Tak to je fajn. A kdy máte svědčit? To já nevím, já jsem to tak podávala ve čtvrtek, minulý týden. Fajn. Tak, myslím, že už k tomu není co dodat. Já si myslím, že každý si o tom udělá obrázek sám a je to velmi smutný obrázek toho, jak naše justice v České republice funguje. K tomu se dostaneme ještě k závěru, ale přejdeme nyní k tématu, které podtrhovalo vaší politickou kampaň v rámci vaší kandidatury do Senátu z Moravskoslezského kraje. A tím jedním z ústředních bodů vašeho volebního programu do krajských voleb byl zákon o zřízení restrukturalizačního fondu a fondu obnovy Ostravska. Sumu, která byla vyvedena z Moravskoslezského kraje, jste vyčíslila na minimální hodnotu 300 miliard korun. Pro běžného člověka je miliarda velmi abstraktní pojem, i když dneska už politici nehází miliony, ale rovnou miliardami jako na střelnici. Tak zkuste nám vysvětlit, jakým způsobem byl takový obnos financí vyveden z Moravskoslezského kraje, protože mně se to zdá jako naprosto úplně šílená suma, jo, 300 miliard. Já bych nejdřív chtěla rozdělit tady tuto část našeho rozhovoru. Já jsem skutečně kandidovala do Senátu na Ostravsku, odkud pocházím a kde žiju. A dnem 8. října, kdy končily volby a mně končilo neplacené volno a nebyla jsem zvolena do Senátu, tak pro mě tato část skončila a já jsem nastoupila zase jako státní úředník, vysoký státní úředník na tuto pracovní parketu a s politikou jsem de facto skončila. Takže bych ráda uvedla, že se samozřejmě vyjádřím, proč jsem dávala tuto sumu a proč si myslím, že tato suma by měla být na Ostravsku a na Ostravsko investována. Tak ten důvod, říkáte 300 miliard, že je abstraktní a že si nedokáže nikdo představit, takže zkusme si to představit aspoň na tom paradoxu té podpory obnovitelných zdrojů, kdy těch 300 miliard je necelá třetina toho, co budeme do podpory obnovitelných zdrojů z veřejných financí dávat, protože nás to bude stát přes bilion korun, takže 300 miliard zase není tolik a berme, že ten bilion by měl být de facto pro zhruba 35 tisíc zdrojů. Na Ostravsku žije 300 tisíc občanů zhruba. Takže a berme, že to je region, který skutečně byl nejlidnatější a dneska se dostává do situace, že bez práce a bez nějaké vize se může lehce stát a spěje se k tomu rychlými kroky, že to bude jedno obrovské ghetto s centrem narkomafie. Proto ten restrukturalizační fond, který by z Ostravska měl udělat vlastně město, nebo ne město, ale region, kde bude skutečně život i pro mladé, aby zůstávali a neodcházeli,
kdy se popereme s tím, že to nebude ghetto, kde ten náběh už je obrovský a že to nebude centrum narkomafie, přičemž je to obrovské už dneska. A jestli jste zaslechl, tak na Orlovsku se už dělají nějaké zákony. Ano, ano. Aby ve školách, jo, mohli na základních školách dělat kontroly, že už snad nějaká část žáků používá lehké drogy. Každý čtvrtý deváťák pervitin, mimochodem. No, takže to je přece něco šíleného. A jestli se tomu nechá další průběh volný, tak doposud je region bez víze, bez peněz, tak to bude rakovina česká během pár let, já bych řekla tří. Hmm. Teď ty peníze, tak berte, že jak dopadlo OKD, jedna z nejbohatších firem, která vůbec v regionu byla, tak skončí v insolvenci. Nevíme, jestli je tam dluh 20 nebo 30 miliard, protože se to stále počítá a hlásí se další poškození podnikáním pana Bakaly a jeho skupiny. A v této chvíli nemůžeme hovořit jenom o jediném největším podnikatelském subjektu, těch tam je několik, které skutečně přivedly o práci spoustu lidí a nebylo nahrazeno ničím jiným, nebyla tam náhrada, co ten region bude dělat. Ta restrukturalizace regionu prostě nenastala, ona měla nastat zhruba před 20 lety. A těch 300 miliard skutečně je optimální čas na to, aby ten region mohl začít, ale musí mít vizi. Jo? Rozkrást 300 miliard, tak to už se tu rozkradlo toho hodně v tom Česku. Takže vytvořit fond na to, aby se rozkradl, to taky ne. Že? To samozřejmě, že ne. Proto musí být jasná vize, co ten region bude, protože ta vize tam není. To, jestli se tam udělají nějaké průmyslové zóny, no tak podívejte, na co je průmyslová zóna na podolovaném území, kde se za pozemky zaplatilo ještě znovu panu Bakalovi nebo jeho skupině. Tam se musí říct, co ten region bude dělat. A vzhledem k tomu, že se nenastavila tato vize před těmi 20 lety, kdy se vědělo, že těžký průmysl bude končit a hornictví rovněž, že se nebude rozvíjet, tak v této chvíli je nutné tam udělat pracovní místa, já říkám tomu rázovou vlnou, a přestěhovat tam část státních institucí z Prahy, kde je přebujelo administrativou, a tu část já bych viděla v té oblasti těch regulatorních a dalších orgánů, a zhruba 3000 pracovních míst tohoto portfolia v té Ostravě skutečně vybudovat během 2 let, zahájit to přemístění, a pak tam máte další a další rozvoj, který nastává právě jako dominový efekt, to znamená rozvoj služeb, rozvoj dalších podnikatelských aktivit, drobných podnikatelů, protože bychom měli udržet podnikatelské spektrum na Ostravsku. No a pak se bavit o tom, jaká bude další vlastně ten směr, který je na delší dobu, a to je inovativní srdce Česka, tak jak bylo ocelové srdce Československa, tak tady tímto směrem vlastně začít nastavovat směr na Ostravsku, aplikovaný výzkum do výroby, strojírenská výroba, moderní strojírenská výroba. Takže toto je ten směr, který by byl měl nastat, a k tomu jsou třeba peníze, a k tomu je třeba politická vůle napříč politickým spektrem, to skutečně nedokáže jeden, a pakliže politici skutečně myslí vážně, že Ostravsko nemá být ghettem, nemá být centrem narkomafie, zastavme ten proces, který tam dneska je, tak jediná možnost je skutečně začít s Ostravskem urychleně něco dělat. Vidím, že tuto vizi máte velmi pregnantně promyšlenou, alespoň ty její hrubé rysy, to znamená, že my budeme vyloženě doufat, že se k tomu najde opravdu politická vůle, aby politici začali řešit tento problém, protože je to vřet na srdci České republiky, a mnoho politiků právě pochází z Ostravy, včetně například bývalého premiéra pana Nečase. Ale přejdeme na další téma, už se blížíme k závěru, máme tu mnoho dalších kauz, my jsme tu řešili soláry, my jsme tu řešili pana Bakalu částečně, máme tu tedy mnoho dalších kauz, kde mohla například paní ministryně spravedlnosti, ex-ministryně spravedlnosti Marie Benešová zakročit a odhalit takzvanou justiční mafii.
Proč tak neučinila podle vás? Zalekla se té obrovské mafiánské chobotnice? Ne? Ono totiž se tyto věci dost abstraktivizují, řekněme, relativizují, řekne se justiční mafie, ale nikdo ani pořádně neví, co za chiméru Říše stínů to je. Kromě paní Renáty Vesecké například můžeme jmenovat tehdejšího místopředsedu Nejvyššího soudu Pavla Kučeru, nebo někdejší ředitel trestního odboru Nejvyššího státního zastupitelství Stanislav Potoček, ano, nebo náměstek paní Vesecké Karel Černovský, a také bychom měli vzpomenout Vlastimila Rampulu, že ten působil v pražském vrchním státním zastupitelství, takže lze vůbec nějak rozkrýt justiční mafii, pojmenovat ji, aby vystoupila z té, jak jsem říkal, chimérické říše stínů. Tak podívejte, já si myslím, že paní Benešová první krok udělala. Zkusme se zeptat, kde zmizel, myslím si, že se jmenoval pan soudce Cepl? Něco mi to jméno říká, no. Mladý soudce, kam zmizel, když tenkrát, myslím si, že dal zapravdu paní Benešové k justiční mafii, a pak najednou zmizel, všechno bylo jinak. Vy jste tu pojmenoval celou řadu těch bývalých, ale vy si myslíte, že justiční mafie už není? No, s příchodem Pavla Zemana přišel zase pan Ivo Ištván z Olomouckého vrchního státního zastupitelství a další. Já je jako nechci pojmenovávat, protože ta struktura je skutečně velmi propracovaná a nebudu pojmenovávat ani minulé, ani stávající, protože to není dořešeno, ten problém. A já věřím, že paní Benešová, pokud bude dál statečná a pustí se, je poslankyně a pustí se do toho, no, s vervou i vlastní, takže bychom mohli v této oblasti skutečně začít dělat kroky, které nebudou likvidovat lidi, kteří mají zájem o práci a o práci pro naši společnost. Jenom proto se likvidují, že třeba stojí někomu v cestě a je to nějaký politický zájem, a nejideálnější je použití v dnešní době už asi netolik fyzická likvidace jako justiční. Když se tu pokoušíme jmenovitě zjistit, kdo tvořil základ oné justiční mafie, tak si zkusme rozanalyzovat, jaká politická reprezentace nese ten největší díl odpovědnosti za umožnění toho obřího solárního tunelu. Vracíme se okruhem zhruba tak do první poloviny a vlastně první části druhé poloviny našeho rozhovoru. V rozsahu 1 bilionu korun. Máme tu bývalé politiky v letech 2005 a 2006. Tehdy byl pan premiér, tedy buď pan Paroubek, anebo pan Špidla. Ministr průmyslu a obchodu, to byl Milan Urban, tuším, že? Ano. A pak bývalé vedení ERÚ, už jsme tady jmenovali, Josef Firt, předseda, místopředseda Antonín Panák, ředitel odboru licencí ERÚ, Jaroslav Vítek, na kterého ERÚ 23. června 2015 podalo trestní oznámení v souvislosti s čekanicemi a Chýnovem, ale abychom to netříštili, tak kdo dál jmenovitě nese odpovědnost za ten trojuhelník politiků bývalého vedení ERÚ a solárních baronů, nejen tedy pana Zemka a se jeho synu? Tak vy jste vyjmenoval skoro všechny, možná, že jste zapomněl na místopředsedu pana Němečka, Blahoslav Němeček, ten jeden z důležitých mužů energetického regulačního úřadu, možná nejdůležitější. A samozřejmě, že z té politické sféry, tam je problém, že samozřejmě část poslanců věděla, co schvaluje, a ta velká část ne, protože ten energetický zákon nebo zákon o podporovaných zdrojích, kde se nastavovaly nějaké parametry, je skutečně velice složitá, odborně náročná část, a já jsem přesvědčená, že velká část poslanců a senátorů tento problém do této hloubky nevnímala. Že to byla záležitost skutečně několika jedinců, kteří mohli tvořit skupinu, a ti přesně věděli, co činí. Takže to byla úzká, víceméně parta lidí, kteří sami se podporovali navzájem. Ano. Když si tedy zrekapitulujeme ono justiční mafii podle exministryně spravedlnosti Marie Benešové, lobbysticko-mafiánské bratrstva, silové rezorty, položí vám takovou možná filozofickou otázku. Jaký je rozdíl mezi gangstrem, který vlítne kukle a zbouchačkou na poštu nebo do banky a odnese několik set tisíc korun, a mezi gangstrem s kravatou, kterému se podaří podplatit státní justici, kterému stát prodá firmu, kterou on nechá zkrachovat, kterému je jedno, zda zaměstnanci té firmy chcípnou na dlažbě,
Prostě každý krade tak, jak umí. Já jsem četl knížku od Maria Puca, Kmotr, to myslím, že četl skoro každý, byly i filmy, že jo, Kmotr. A ten mafiánský boss, který tam byl, Don Corleone, prohlásil jednu zajímavou takovou památnou větu. Jeden právník dokáže ukrást víc peněz než 100 chlapů s bouchačkama. Proč je u nás ta první skupina gangstrů zavírána, zatímco ta druhá skupina gangstrů velebená jako sloupy demokracie a opora naší demokratické společnosti? Jaký systém vlastně to u nás panuje? Takový systém, že mě to přimělo, přestože jsem nikdy nebyla v žádné politické straně, ani před revolucí, ani po revoluci, ani nyní, tak ten systém mě přiměl, že jsem kandidovala do Senátu, protože jsem měla zájem napravit a spoluúčastnit se nápravy toho, co tu dneska vládne, protože jako běžný občan jsem nespokojená s tím, jakým způsobem vlastně se, vy jste to řekl, bílé límečky, jakým způsobem tu umožní třeba zlikvidovat takovou firmu, jako je OKD, a připravit na dlažbu, obrazně řečeno na dlažbu, nebo dát žebračenky stovkám tisícům lidí a dokonce je připravit o střechu nad hlavou, ukrást byty, 43 tisíc bytů, ukrást těmto lidem, jejichž přeci mnozí je stavěli vlastníma rukama v akci Z. Takže toto je důvod, proč jsem měla zájem právě vstoupit do politiky jako senátorka a snažit se o to, aby zákony byly schvalovány pro lidi, ne pro tuneláře a šmejdy. Tak já myslím, že to je dostatečně vypovídající. Už se blížíme k závěru, tak posledních pár stručných otázek. Co dělá předsedkyně energetického regulačního úřadu ve svém volném čase, když přijdete domů? A v kolik hodin vůbec vlastně chodíváte domů? Tak je to různě, někdy pozdě večer a někdy odpoledne, takže nemám přesný čas. A co dělám? Jaké formy relaxace třeba preferujete nejraději? Venčím svého pejska. Aha, jakého máte pejska? Mini knírače, Aikiho, takže to je nejoblíbenější činnost. A pak, když je víkend, tak mám dva vnuky, takže i někdy je vozím, ale to, když mě slyší naši, tak budou hrozit, že málo. A když je víc času, tak ráda hraju golf. Golf, jo, aha. To je taková trošku hra, která má takový podtext, že to hrajou pouze majetní podnikatelé, to už není pravda dnes. Já si myslím, že to pravda není, protože nemám pocit, že by tam byli jenom podnikatelé, ale začala jsem ho hrát teda podstatně dřív, než jsem nastoupila na úřad a v té době jsem podnikatelka byla. Jasně. A nebo manažerka ve vysoké funkci. A vyhráváte v golfu, jak vám to jde? No, já bych řekla, že čím dál hůř, protože období, kdy jsem skutečně hrála hodně, tak je dávno pryč, je spoustu let pryč a teď hraju vyloženě, že se člověk potřebuje projít, tak mě to jednou, dvakrát do měsíce vyjde, že si jdu zahrát. Protože jsem studoval konzervatoř, tak mě překvapilo, že jste i členkou správní rady Mezinárodního hudebního festivalu Pražské jaro. Jaké období vážné hudby máte nejraději? Tak to už nejsem. Byla jsem dvě funkční období ve správní radě Pražského jara. A vyplývalo to taky z toho, že když jsem pracovala na Transgázu, tak jsme podporovali Pražské jaro. A já si myslím, že vážná hudba je vždycky podle toho, jakou má člověk náladu, takže od Mozarta po Bacha, Dvořáka, prostě záleží na náladě a co si chce člověk poslechnout, ale mnohdy je ta vážná hudba skutečně příjemným relaxem. Určitě, já si myslím. Tak paní Aleno, já moc děkuji, že jste si nás udělala čas na Svobodný vysílač a doufám, že přijmete mu nabídku k účasti i na dalším rozhovoru u nás na Svobodném vysílači a že interval těch našich rozhovorů se nebude odehrávat ve stejné frekvenci jako Pražské jaro, tedy jen jednou za rok.
Já velmi děkuji za pozvání, děkuji za pozvání vám a posluchačům, že vydrželi u vysílače nebo vydrželi poslouchat náš rozhovor. Já si myslím, že tento rozhovor bude samozřejmě dále i v archivu dostupný ke stažení u nás na stránkách svobodný.vysílač.cz. To znamená, že pokud lidé nemají možnost poslechu celého rozhovoru kompaktně, tak to mohou i přerušit a od toho času poslouchat i nikdy jindy. Takže určitě ty informace, které tu zazněly, jsou velmi alarmující a doufáme, že příště třeba rozebereme i nějaké další téma, třeba transport plynu z Ruska, což je taky docela zajímavé s tou v rámci Ukrajiny a tak podobně. Velmi ráda. Tak fajn. Poslouchali jste Svobodný vysílač CS Studio Tapin Radio. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a hostem dnešních hovorů u Klábosnice byla Alena Vitásková, předsedkyně Energetického regulačního úřadu. No a když už jsme se tu bavili o tom biometanu, tak bychom si mohli dát písničku Plyn už si číst trouby ven od Lucie Bílé, abychom byli tak nějak tématičtí i v rámci hudební slyšky našeho pořadu. My vám přejeme krásný poslech dalších pořadů Svobodného vysílače a těším se s vámi opět příště. Naslyšenou. Hezký večer.